Samozřejmě i distributorovi filmů, firmě Bonton Film, která za nedlouho film uvede do českých kin. And obviously, distributor of the film, Bonton Film. Dovolte mi na pódium pozvat autorku scénáře a režisérku. Please allow me to invite onto the stage the screenwriter and director, paní Alice Nellis. Já moc děkuji, že jste přišli a všechny vás tady vítám a taky bych moc chtěla přivítat protagonisty našeho filmu. A je to skupina Smoke a je to Miroslav Krobot, Karel Hodmánek, Boleslav Polívka, Franklin Marian Geisberg, bicí a hudba Jan Ponocný, se skupinou přijel jejich manažer Richard Gencer, přišel se podívat i Bolkův filmový syn Vojtěch Dyk, je tu i Jenovéfa Boková, Richardova dcera, a Jana Bubická, neboli paninka z Horoměřic. Potom už bych chtěla nakonec, ale o to více poděkovat našemu panu producentovi, Rudolfovi Bílmanovi, protože díky němu jsme si tenhle film mohli natočit